29, pojď, ještě budeš zabrat. Nezdávej se, pojď, ještě to dáš. Poslední kolo. Nenech ho vyhrát tak lehce. A pozor, ale tu další závod. Oni už půjdou. Výborně, no to je finish. Perfektní. Výborně, 200 makar. Ještě finish a jdu. A už se tak nesmějou teda. A už jde. Možná bychom mohli jít víc na stranu. No ale jo, 275 se směje a mává ještě. 347. Perfektní úplně. 329. Ale máme tu finish. Jo! Máme tu druhého chvíli. Pojď! Prohnal, perfektní. A máme tu další oni se ještě pořád smějou. 273. Máme tu další cíli, skvělý, perfektní. 280. Super finish. 338. 328. Ne, 337. Změna 337, 328. 200. 349. Ano, probíháme, smějeme se, no to je nádhera. Děti, oni se ještě smějou. 320. 399, 297, 348, 275, jo! 345, 281, 296, super. 274, 334, 291, 321, 290, 344, 289, 343, 282, 335, 331, 042, tak pojďte ještě výborně, pěkně, okryjte si to. 322, 336, 292, 124. Pozor, 319, to tady ještě rozpalí. 319. Krásně, 298 a 299, hele, to bude. 299 a 298. 202. Vítáme v cíli. Ano, ještě dáváme, ještě jedno kolečko. Výborně, to je podívání. Asi 50, ukáž, jak vypadáš. Úplně rudej, tady je ta žíla, tady jak nabíhá. Jo, je tam. Jo, mami, pojď! Pojď! Pojď, jo! Jo! Výborně, 330 krásný. A teď skolabujou oba. Kaka, ještě pojďte. Jak se cítíš po závodě? Jak se cítíš? A mama nemá slov, poprvé v životě nemá slov. A ještě běží. Pojďte, posledit ještě, poslední závodníci. Ještě běžej. Pojďte, posledit, neslyším nic. Ještě, výborně. Tady ty ber. Krásný, díky, zatleskejte si, byli jste skvělí. Perfektní. Já nemůžu. Já taky ne. To byla blbost. Kdo s ním přišel? Ta mama. Kolikátý jsem byl? Ty jsi říkal úplně hrozně rychle.